Vítejte ve světě Skiby, máme pro vás tu nejlepší dnes, svět silnic. Kláry, máme k ním něco? Samozřejmě máme super skvělý silnice od nizozemské značky Way to Play, jsou flexibilní, takže můžeme stavět i třeba do kopce, můžeme si je klidně vzít ven. Kromě těch gumových dělají i kartonové silnice, tady to je taková sada letiště, takže kdo má doma letadla, tak tohle to určitě doporučuji. Ty silnice si můžou vzít děti klidně i do vany a použít je jako vodolepku a takhle si postavit na stěně vany super dráhu s tím vlastně skvělý silnic. Paráda, když upustíme vodní svět a zůstaneme na souši, co na silnice? Na silnice potřebujeme taky autička, tak tady máme tyhle ty angličáky vlastně dřevěné od americké značky Candy Lab, mají kovový podvozek, mají magneticky třeba takhle přívěs. Jsou tady dodávky, které prodávají hamburgery nebo zmrzku. Pro kluky super ideální autíčko. Dobré, pro kluky auta řídí přece i holky. To je pravda, a tak tady máme tenhle fantastický okřivý Cadillac, anebo třeba tady dodávku se sladkými koblížkami. A když se podíváme tady na ty větší kousky? Tohleto velký auto je na hraní taky super, můžou si tam děti něco naložit a potom na poličce je to potom krásná vzpomínka na dětství, když toho odrostou. Ještě větší děti než tady toto auto. Kláro, já ti děkuju. Nezačít.